Takže čau lidi, tady Richie a tým a vítáme vás u novýho videa. Si dáme melou. Tak jo, ještě na začátek videa chcem využít vaší pozornosti a sdělit vám jednu důležitou informaci. A to je, že od začátku školního roku pro vás pořádáme workshopy po celé České republice a už zbývají poslední tři. A ty tři jsou Český Budějovice, Zlín a Praha. Takže pokud chcete na nějaký workshop za náma přijet, tak všechno naleznete na stránce freemoveteam.cz, která je taky v popisku pod videem, tak se tam mrkněte. Takže tak, užijte si video. Tři. Dneska bychom vám chtěli říct o našem tripu, jak jsme jeli do Budapeště, co jsme všechno zažili a co se tam všechno posralo klasicky. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody to bychom chtěli poděkovat možná svojí mamce za to, že nás tady krmí a nasycuje. Je to fakt dobrý. Dobrá práce. Jeli jsme zácpy úplně všude. Na D1, na D2, na D3, na všechny. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. To nebylo freemove, aby se zase něco neposralo. Podívejte se tamhle, jo. Nevadí. Věc se má tak, že jsme měli v 11 raz s klukama z Japan Travel v Brně. Teďka máme dojezd 12:30 a už tady hodinu popojíždíme na místě skoro. Říkali jsme si, že ten den jde zase snadno, že prostě to je divný, že se nám ještě nic nestalo a sledujte! Zácpa jako prase! Když jsme konečně odjeli ze všech déček z Českej, tak jsme dali do Maďarska a ještě větší zácpa. A kromě toho, že tam byla zácpa, se nám stalo co? To, že jsme museli tu zácpu rychle zabrzdit a kluci to dá zapravit. Kluci z Jump and Travel to neubrzdili a bylo fakt štěstí. Vemte si, kolik jezdí na dálnici aut a že zrovna oni byli za náma a zrovna nás narvali. Ale byla to rána jako svině, já úplně jedu a nejdu. Já jsem řídil, Richie seděl vzadu a teďka jenom se otočil na mě, oni to na nás zaborali a on. No, teď to netočíš. Jak my s tím přískou si mám. Dětská sedačka. Tady další. Tak. První pocity z vylezení v Budapešti. Bolí mě nohy a bolí mě zadek. Lidi si tady chodí jak chtějí. Jo, proč on to? Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel alone. Tady na druhé straně silnice a zastavilo tu auto a úplně. Hey man, hey bro. Do you want some cocaine or some methamphetamine? Marihuana. První věc, první lidi, s kterými jsme se bavili v Budapešti, jestli chceme trávu, kokain, drogy, ne? Pohodě. A pamatujte si, parkouristi žijou zdravý lifestyle, my takovýhle věci nebudeme. No kokain, no... Žádný kokain. No drugs. Po několika hodinové cestě jsme konečně dorazili do našeho hostelu, což nebyl takový hostel, byl to fakt jako party hotel přímo pod naším pokojem, byla prostě balkonem přesně, byla party každý večer. Až do 4 do rána. Každý večer to tam jelo. Nice. Tak jo, máme rutur. Tady máme každá svoji postel, má svoji skřínku. Pak tady když jdete, tak tam je Mickey, tam se dělá vykráva pod čovelkou. Tak jo. Tady spím já, tady spí Mickey, tady spí Richie, tady spí Honza, tady spí Honza, druhý Honza a tady spí Fronty. Nice. Pojďme, nevím. Ven. Tady když já tady budeme na pokoji, může být sem. Jako, je to trošku slyšet, no. Jo. Takže jestli se večer vyspíme, tak to bude. Říkám, jestli se večer vyspíme, tak to bude docela zábava. Ale za chvíli budeme vyrazit do Budapešti, do města. Pořád tam rozjede. Ale...
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Hitting this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but somehow they're much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you'll listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on a flag. I sail the ship and I'll never come back. I keep this bitch on a line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket, I smash. Hot like a pack, I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. Never change myself, I've always stayed the same. No doubt, I've always played the game. All out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. Tak jsme si říkali, přijedeme do Maďarska, tady nás nikdo nebude znát, přijedeme sem, tady 50% obyvatelstva Češi, takže jsme jako tak trošku začali tušit a teďka už tady za náma chodí děti se fotit. Neunikneš. I'm running here to stay, steady gunning to my thing. I don't look the other way, I stare that motherfucker straight. Don't care what they say, nah, everyone's the same. Don't get caught up in their games, just pick a lane and do your thing. I don't just wanna be great, I'll be the best. Make everybody forget all the rest. Man, I feel blessed, pull the best. Open my chest for that haters request. I'll be okay, I'm in my lane. I'ma stick to it like horse of the fame. This is the game that we all play. And I'ma know we get the fuck out my way. Myself, I've always stayed the same. No. Co bych mohl udělat? Kdyby byl fakt bych mohl udělat jednu věc a já to asi udělám. Jinak. Hej, koko. Nevadí, no. Stávání. Druhý den už nás opustilo i pěkný počasí, bylo tam fakt hnusně, deštivo, ale i přesto jsme se nevzdali, rozhodli jsme se na mapách najít nějaký místní spoty. Šli jsme tam nějakých 45 minut od toho hotelu a když jsme tam došli, tak to místo bylo zrovna v rekonstrukci. Celý ten park byl ohraničený plotem a stavělo se tam. Každopádně s klukama jsme se nevzdávali. Vylezli jsme na první plot, rozhlídli jsme se a viděli jsme jednu kameru. Musíš zjistit co nejvíce informací. Kolik je tam platů, kolik je tam lidí? Je tam prostě nějaké... A tam nikdo není. Ne? Nikdo tam není, takže tam jdem. Fakt nikdo? Fakt jenom auta, ani tam není. Miky, jak to tam vypadá? Jako docela dobře, jako tady dobrý výhled. Ale ten plot jenom kousek, tam se nemusí jít. To je cíl naší výpravy, tamhle ty tyče. Takže jsme tam vlezli. Ušli jsme asi 5 metrů v největším bahně a hnedka jsme viděli týpka v zelený reflexní vestě, jak už na nás běží, volá něco maďarský, v ruce nůž, pistoli, kámo. Říkali jsme si, to je vaj, takže jsme vzali nohy na ramena, přelezli jsme ten plot zpátky. Miky tam byl na stromě, v největší vejšce, úplně nepřemýšlel, se skočil až dolů. Tři. Jsme na další. Co bylo dál? Tak jo, potom co jsme se ztratili se koryťákovi, jsme se rozhodli, že půjdeme ještě na nějaký různý spoty, kde jsme mohli skákat. Akorát, že začalo trošku pršet, trošku víc. A tak jsme vlezli do metra a zkusili jsme přejet někam dál. Kámo. Tak jo, vlezli jsme do metra, měli jsme nějakou zastávku, která se jmenovala takhle. Jdeme na Step Gele Terenek RM. Na konci je M koprej. Jo, M je na konci. Step Gele Terenek. Takže tam jsme dojeli, vylezli jsme nahoru a hned jsme tam našli spot, který byl fakt nejmokří, ale nejsuší zároveň. Dal se tam skákat, neklouzalo to, tak jsme tam udělali nějaký challenge, nějaký sajfu 360. Já můžu, to jsem tam zkoušel, to je pár. Ty krása. Hodně dobrý. Say once, day once, no time for fake ones. Got me, I got you. All dreams they come true. Stay
never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I'll never be going to switching it up. Rocking with the people who were following me when I never thought it would happen and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got, I never knew I'm from the bottom, but now I've had enough. Please stay away, find a new hobby, cause you've been too close to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you gonna make me put you in your place. I'm trying to put my whole crew in a race, came a long way from that minimum wage. Funny how money be bringing out people who never remember. Třetí den už bylo celkem hezky, už nepršelo, ale foukalo jako svině, to bylo strašný. Tak tornádo tam bylo. Tady si můžete pustit záběry, který hezky komentujem, uslyšíte nás tam. Ale byl to pro nás asi nejproduktivnější den, protože jsme natočili nejvíc záběrů, nafotili jsme nejvíc fotek a skokově celkem užili. Jeli jsme tramvají, nevím už kam jsme jeli. Sen bělere skede! '22 freestyle, we back. Yeah, yeah, finally feel like I made it, but I'm not even close to where I wanna be. Selling out shows across the globe, meeting everybody that I know from the internet. I'm talking Europe to Chicago, but I gotta take a step back, think about the past year. Went from getting no love to helping people love fear, writing out my thoughts and giving people my advice. And I got so many messages that say you changed my life, man. It's crazy how it goes down, finally in control now. Took a little while, but I got it on my own now. Yeah, I made the honor rolling lately, I've been on a roll, dropping all these hits, I don't think that I can slow down. Took so many flights, I started losing count. In New York on a TAS show, I had to shut it down. Man, my first live interview, I was kinda nervous. Told them drop a beat and you know that it got murdered. Shit they never heard of, feeling so assertive. Rising in the game when I got rid of all my burdens. The biggest setbacks are always hidden in disguise. It was right in front of me, I had to read between the lines. Man, I'm ready for the challenges, this is all a mind game. Waited for a long time, now they be calling my name, asking me to step up, see what I'm made of. Makes me thankful for the old songs I was ashamed of. My monthly pay went from 500 to 5 figures. Nebojí co, kočky? Deserve it just like I do. I drive and they gon' ride too. Saw my family happy, goddamn, I almost cried too. Got my mama TV cause my music in commercials. I came a long way from it. Tak jo, kluci nás opouštěj. Teďka už nás čeká cesta domů, několika hodinová. Samozřejmě děkujem za tuhle možnost jít s nima. Bylo to super. Díky klukům z Freemu, že nám pomohli taky a zúčastnili se s náma tohoto dobrodružství budapešťského. A určitě to není naposled. No když budou dobrý videa, když vám to bude líbit, když tam nalazíte like. A pozor, kluci. Tam nalakujte. V popisku pod videem naleznete odkaz na video, který tady točili kluci. Určitě se běžte podívat, je to další díl seriálu série Jump and Travel. A běžte tam naházet taky spoustu lajků, přesně zasloužej, točí skvěle. Určitě si tak. A kdybyste si mysleli, že jsem takhle malej, tak to teda nejsem. To ani nevejde do záběru. Ne, tak jo, mějte se a čus. Čau. Hoci s váma tým Rýmu a Jump and Travel. Nice. 2 years and I never seen the competition. Damn. Klasicky mi zase ujížděj. No a potom už jsme vyrazili domů na další dlouhou cestu. Co se ti tam rychlí stalo? O tom už ani nechci třeba mluvit. Prostě cestou zpátky jsme hledali strašně dlouho nějaký souvenir shop. Prostě takový to místo, kde si můžete koupit nějaký takový typický věci z toho města, tak dále, z Budapeště konkrétně. A hledali jsme milion stánků, než jsme konečně našli nějaký, kde se dá platit kartou. Ale byl tam jeden limit, že můžete zaplatit kartou jenom když koupíte za víc než 2000 hufů. Což jsou forintu. No prostě forintu. No takže jsem to pak koupil, asi 4 hrníčky, 2 pohledy a všechno možný. No, vrátili jsme se zpátky k autu a ještě jsme si došli rychle pro nějaký jídlo na cestu, nějakou vodu a pití. A nechal jsem to tam na pultě, no. Takže jsme jeli domů bez suvenýru, zjistili jsme to asi po 4 týdny. Takže když někdo pojede takové, zkuste je tam najít. Pak to označte na Instagram. Tak jo, to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, hoďte tam lajky, komentáře. A odběrem se přihlašte do tý nejsilnější family na tomhle internetu. Tím se s váma loučí tým Freemu! Mějte se! Woo!